Dobrý den. Vítám vás u masného stolu. Dnes opět u našeho levného vaření. Teda jen tak není vaření, natož však levné. Konečně tu máme Vojtíka, který jste dva díly neviděli. No. Jak bylo v Rusku. Dneska tu máme obyčejný díl. Ano, moc obyčejný, takže dejte like a nějaký speciální. Ještě než začneme, tak toto video je sponzorováno World of Tanks, který tento rok slaví už 10. narozeniny. A aby to pořádně oslavili, tak si pro vás připravili spoustu in-gameových eventů a další hafo překvapení pro všechny hráče. Tahle narozeninová party bude mít 5 částí a bude trvat až do října 2020, takže ji nepropásněte. Pokud jste nikdy předtím World of Tanks nehráli a chcete si ho vyzkoušet, tak tu pro vás mám speciální kód pro nové hráče. Když při registraci použijete kód TANKTESTIK, tak dostanete bonusový obsah do začátku a tím je prémiový tank T-127, prémium na 7 dní a 500 goldů. To je ode mě vše a já děkuji World of Tanks za sponsoring tohoto videa a přeju jim hodně štěstí a zdraví a spoustu dalších tankových bitev. Dneska budeme vařit z random ingrediencí. Koupili jsme 14 věcí po dobroty až do totální šity, co má rád Vojtík. Godaj salát nesměl chybět. Co to je godaj salát? Godajský salám nesměl chybět prostě, že jo. Každý si vylosuje 4 ňamky, z kterých něco uvaří. Takže kdo chce začít, kluci? Pohrám se v tom pytli pořádně. 9. Dobrý, jo. On si vytáhl to, co si koupil, polotovar, ty vole. Tak to vlastně 5. Ale dobrý, je to dobrý start. To jo, no. Jedničku mám. Co si budeš dělat, dojzlu? To bude zajímavá směs. Vojta si vytáhl 9, 11. To je znamená. No, zase ani ne, tohle. Jo. Ne. No, to nedělá. 14. Ne. Godaj! Sladěvé filety. Ne, to jsou ty svině. Jo, ty vole. Kamo, co to mám? Godaj, nudle a ty vole olomoucký tvarušky. Co s tou budu dělat? Suriny, a ty jsem chtěl. Ty vole, tak to bude zajímavý. To bylo zajímavý tortury, kámo. 6. Takže máš hranolky, vole. Vlastně máš hranolky. To jsem nečekal, takovýhle kombat. Chci dvojku. Jo, mám dvojku, aspoň něco. I když tím Godajem nevím, jaký to bude. Ty vole. To je dobrý. No. Ty vole. Ty máš teda ještě tohle. Dobrá, tak jdem na vaření, jsem na to zvědavej, co z toho to uděláme, co jste rádi za váš výběr. Tak si chtěl. To bude libový, kámo, ten pánečký. Tohle bude libový, ten Godaj, vole. Já ty jsi ho vzít, to je Vojty, specialita. Ty vole, ani na frontu bych si ho nevzal, tu sračku, ty vole. Měte si všichni. Já jsem taky od kabacha. To byla past. Nazdar. Čau. Neukazuj má moji plochu, to je úplně v pohodě, vole, takhle pánové. Nevidíš, jak je čistá? Nerad to říkám, ale v Bejrutu to vypadalo teďkon líp než tvoje plocha, vole. A jinak ber potaz, že ti to Jirka bude kritizovat taky. Já už mu to dost kritizoval. A nejvíc mě to mrzí, ty vole, že zraje jeho bůkr mi tímhle. Myslím, že tebe to můžeme mrzit. Mě to mrzí mnohem víc. Uděláme to, Jiroše, uděláme toasty. Vojto, za úkol tě, budeš mi hlídat hrancle. Máme jich pár, no. Tak, můžeš mi to bez obav svěřit, vím přesně, co s tím dělat. Jo, jo. Ne. Tak. To nedopadne dobře. Teď se musím teda... Ježíš, to nedokážeš pohlídat hrancle do p***. Větší není? Ty vole, nevymýšlej si. Ty seš buchtán do p***. Čau, Jirko, běž mu to zkontrolovat. Odborný dozor. To má dobrý. Věř si. Musím věřit. Ti taky, no. Vojto, proč je to na křivo, ty vole? Vojto, víš, že si mi posereš ty hrance, jak ti uberu body. No, tak jako pro... Jsme domluvený, jo? Jo, já ti přidám, když budu dobrý. Jsme domluvený.
vyrovnaný s těma hranzama. Ale Jirko, až budete mít svatbu, tak my vám klidně uděláme catering, hele. Ty vole, lásko, máme vyřešený catering na svatbu. Hojte udělat ty vole kremrole, ten je přeborný. No to je jasný. Ty vole, tohle jsem byl v Hořicích a tam měli hořický trubičky, žeš mora. Hezky barevný to je. Ty do toho bodáš nože? Co to je? Páte jak něco, co chcíplo hroznou smrtí. Pokud si ne jeho burger v lese, ne. Tak nevíš, jak chutnají dobrý burgery. Tak, na tom Stalingradu nás prostě zadrhli strašně dlouho, my jsme neměli měl... žádný odvoz, museli jsme pošlat na letadlo a zabít kvůli tomu spoustu zraněných lidí, aby se dostali. Proč jste museli zabít spoustu zraněných lidí? No protože ty letadla byly jenom prozraněný, ne? Asi vole, proč asi ty vole? Tohle to bude, dip? Dressing nebo dip jakoby k těm, jsem hrozně spocený, co to je to fakt vedro. Musíš trsat. Hele, tam hořčice, kečup, sladká paprika a jako měla by být majolka, ale byla jen tatarka. Přemýšlím, jestli tohle dát na grill, nevím vůbec, ty vole, jako upřímně. Tohle na grill asi nespěká. No tak co s tím mám jako dělat? Já jsem pod vlivem alkoholu. Vždyť jsem dva panáky, ty vole. Nerad to říkám, ale sázím na Vojtu, když vidím. No, ale Vojta tentokrát nemá ten Godaj, ten mám já, hele. Jo. To je jeho speciální ingredience. Říkáš Godaj, Peťo, já myslím, že to říkáš Godhemfot. Víš co, můžeš mě přestat líst do lednice. Každý záběr, co mám, to je 90%, už se hrabeš v lednici, vole. Proč tady jsou řasenky, vole? To jsou laky na nechty, ne? Jak to vidíš? Ukaž ty ruce. Já, jakož to bude hnusný, jak chci udělat hezký plating aspoň. To je to hezký možná. Chci být ten talíř s těma jahutkama, ten si vybral perfektně. Ten dám tobě. Jo. Ne, tak dneska může Jirka hodnotit ty jídla místo těch, co vaří. Patrik totiž drží dietu, takže nechce hřát tohle. Pavlisi. Držím to furt. Hubu drž a vač. Tohle bych určitě nepoužil jako teplý. Tohle, já bych udělal dvě jídla. Tohle bych použil jenom na jako klasický toast. A tam tu směs bych to všechno pokrájel ještě najemnější, dochutil a udělal v tom kontaktním grillu jako zapečený toast. No to neznamená, že to nejde pokrájet a něco s tím udělal. To bylo dobrý, vy jste do p***e, můžu vás jít čůra. No už jsou ready, vole, kontrolor první třídy, p***a. Selhol. Možná nebude poprvý hezký plating aspoň, vole. Pálí to jako... No nevím. Tak, zkusíme to někam dát. Spíš položit se, to není přehnaný, vole. Jsou dobrý. No vidíš, ty vole, Jirka je spokojený s těma hranolkama, to je ty vole. Je když ti ten Jackson řekne, že umí zpívat. Neumím to nadál. Se to někdo vybral do misky. Cítíš tu zlou sílu? Tak ukáž, jaký to máš. Takticky začínáš hranolka, málo. Hranolky a dip. Pohodě. Moc se nechce toho burgeru, teda. To z burger. Stalingrad byla fakt pída. Ale tohle. To je... Radši sníš svýho mrtvýho spolubojovníka. Proč mrtvýho, či živýho? Ne, já bych řekl, že se s tím jako Páťa porval velmi statečně. Rozhodně. Mě samotný nenapadlo, co jiného bych s tím dělal, že jako dobrý. Ježiš. Lidě, Vojtovi to třeba jede. Já mám lát už co. Ale týden bez jídla třeba bych to chutnalo, no. To možná dřív, ale... To je tak špatný, to není. Řekl Godaj Master. Takže běžte do naší tajné směnoury. Budeme rovnou, do tajné místnosti. Nahrává to. Tak, já si myslím, že Patrik na to, co si vylosoval za celkem brutální kombinaci, tak se s tím popasoval. Mí statečně hranolky byly v pohodě, dip byl dobrý, to byl opravdu jako chutnal. Tady to smrdí po Vojtovi, to je strašný. Akorát škoda, že tam měl ty rybičky prostě, protože ty kazaly ty chuť, jinak to bylo v pohodě. Jako když si tohle uděláte ze zbytků, co máte, tak za mě v pohodě. Prej mám jí taky hodnotit.
Nevím sice, co na tomhle jídle mám hodnotit. Ale upravil jsem s tím opravdu cítíš, já bych těch 7 z 10 bych mu dal, úplně bez problému. 5,5 bodu dávám, protože se s tím pobral dobře, takže 5,5, není to na tu šestku, je to taková 5,5, takový průměrný bluff. Ale hajzl hučí z toho. Dobrej, porval se s tím na takový slušný 3 body. A připravuju se pro vás nový videa, lidi, ale to se Petr nedá, takže to je jedno, ale budou dobrý videa, budou se... Budí to. Zdravíme se všichni. S tímhle federným sezóninkou, okej. Okay. Na vrch nějaký čedárek, zapečen to. Tak budem se s tím moc jebat, není na to čas. Máme teď takový mástičko od naší produkce. Lahodné a osvěžující. Přestírám, že vím, co dělám. Absolutně nemám tušení, ale co z toho bude. A co máš rád, Vojto? Pověz nám. Chceš druhý díl pořadu, co má Vojta rád? Ano. Dámy a pánové, vítejte u druhého dílu, co má Vojta rád. Mám rád limetkovou. Jirko a Melounovou. Proto si vzal limetkovou. Taky mám rád opíjet svého kamerona. Děkuji, pane. First person drinking. Ale to už teče 5 minut a tím jsem se tu jenom nachlastal a nic si neuvadil. No právě. Dělaj něco, no na tancu, dělaj. No, tady máš na píč. Já děkuji. Čekal. Brokolici, máte rádi brokolici? Jo, mě chutná, ty vole. Ty vole, já mám nejradši brokolici. Mě chutná, ty vole. Pane Bonde, co bude k večeři? Hovno od peří. To zní dobře. Chceš mojí baby karotku? Špatný, cítím velkou prohru, ale furt věřím v konečné vítězství. Dej mi ty bitcoiny. Ahoj všichni. A je náš major domus a ten ještě ochutná. Když to bude hnusný, tak nás odsaď vyhodí. Takže si postavím stan dneska. A jestli se posere, tak kde bydlet? Když mi bude pěna vodu, bývole, jak dostanete výpověď všichni. Takže tak na ty vaše úspěchy, ty vole, tady s tím vazením. Tak se vám naří všem. Ty to připeklo. Pekla se ti ta věc, Vojta, no, trošku se to neohlídá. Nemyslíš si, že na to nestačí, že to je na tebe moc velká zodpovědnost? Ano, myslím. A je to docela těžký po 8 panákách jako něco tvořit. Jak se z těch dál 8 panáků? Proč máš tu košili, je tu vedro jako kokot a ty máš tyko? Protože nabudí tu letní atmosféru, ty... Vlastně. Ne, ok, kdybyste chtěli, tak Vojty číslo je... Moment. Ty nechceš kůl... Ne, jo, ty nechceš buď. Já chci mladý hoši. Jasně, nechci zřejmě 12 let v řetězech a chci ho zvého Vojtovi. Odborně nakrájím tyto výborně, výborné 100% krabí tyčinky, aby byly na menší kousky. Proto je krájím. Tak to jo. Pane košilníku, ukažte mi, co je tady přikrátýho. Ty jsi to dělal tětě, jsi jak byli nasa. No to bylo debilní, ale to se nedělalo dobře. Moje dobré, Vojta, ty jsi měl horší. Patrik Horina 2020. Pola. A tancuj radši, dělej, vole. A ten Pavel, já, to se mi líbí. Už to bere, vole. Tak to je pěkný vole. Jak z KFK, kámo, nevím, jak bych rozdíl. Takhle vypadá Vojto a la tortilla ze stalingradských zámků. Ty vole, zapečená, no, podívej. No, co? No, bohužel. Ne, děkuji, radši ruku. Raději hovno. Tam je Stalingrad edition. Stalingradu, to nějak pochopit. Co je? Jak tě vidím, tak do toho nechci kousat, ty vole. A jsem zase si to dá. Je to dobrý. Já nevím, jestli ty, jestli jsme takový prasata, nevím, jestli to je fakt pojď. To je zajímavý pokrm. Nemůžu říct, že by mi to chutnalo. Já si myslím, že jsme první, co do tortily dali, ty vole. Těsto jen. A jo, pořádně. Není to vyloženě hnusný. Nebo že?
Tuhle, to je dobře. Ne, jako neuráží to vůbec, to není, co by tě ekovalo. Už má hlavu. To teda úplně podle prvního sousta nevypadalo. To vypadalo tak jako, že to nechá. Ale nakonec se tomu to šmakuje. Jo, a už před lety. A nevadí, co to že dělá. Asi jo. Takže jak by se vzpomněl, že jedno šepero. Když si to postavíš a pak jdete takhle břišem takhle proti sobě. Břišem. A ten, co se dotýká vzpůsob toho druhého, tak ho má dalšího. Ty bože, že proč má Petr v němním no nebudem to dělat na vašem chlapě tohle. Až pomoží chlapě. Když. Dejme ho rouby. Stačí to všechno, už jdeme na vybrání. Tohle se dělá. Na zdraví, Pájo. Čau, Pájo, ahoj. Já chci vyhrát, takže trošku jako taktizuju, ale nebo když jsem to viděl, jsem si říkal, že to nebude extra. První sousto bylo takový divný, že jsem si říkal o to. Vojto, co s tebou? Jak to vypadlo ze sáčku, tak to tam nacpal do té tortily. Ve finále to nebylo zase tak hnusný, jako překvapilo mě to docela chuťově. Jsme to skoro všichni snědli, Jirka to sežral skoro. Petr má pravdu, sežral jsem to, což jako něco značí. A já mu 7, protože mi dal taky 7. Možná, jo, tam že nekecal. Bylo to lepší jak Patrikovo, takže 6,5. Jo, dáme 6,5 bodů. Tak aby to bylo spravedlivý, tak to má za 4 body. Jako dal by si tohle někdo znova? Reálně? Tohle bych si dal klidně jako. Asi ne. Já budu vařit teď tuhle tu vianku. No. Jsem rád, že mám ten hovězí Queensland steak, nevím co to znamená. Tien Namban. Nam si 64 noodles prostě. Gotemský salám. Gotenham. Kámo, Batman stojí při mě u tohohle spaření. Vole. Asi dám nejdřív dělat sebe. Steak. Pokusím se na rare. Ty vole, rare ne. Chceš rare? Chceš Beti chutnat krvavej? Jak někdo může jíst nic jiného než rare? Kámo, počkej, ty vaříš pro lidi. Steak, rare nebo well done? To je zabít maso. Jo no. Jediný maso, co je well done, a jsem rád, je to mé. Tohle to zasmradí celou místnost, až se to začne vařit, víš o tom? Já nevím, jak to chutná. Já mám rád romadur. Ty bys dělat jeden bobří steak? No jasně, přece to nenářezuju jak kámo, ale tak my chceme všichni steak. Chcem říct, víš, proč mám rád tenhle pořád? Protože u mě vždycky skalíme dohovaně. Ale... Prostě skalíme dohovaně, čo vám to říkám, že tady... Počkejte, já mám problém, vole, já jsem to vzal studenou vodou do ty jsi takovej čů... Takže vlastně lidi nám lajkují. A jo, ty vole. Ježíš, já to zase zapínám, ale to není ty vole... Jsi zmatený tady, ooo! Hej, a pro, víte, co je nejlepší, že když vaříte posně, jak jsou všichni už na sračky většinou, takže jenom serou, takže to uží. Jo, ty jsi to minule byl špatný, víš. Jo, ty ti ho pr... Já mám jenom, počkej. Já mám, počkej, ty jsi ne... Já mám jenom 4... soutěžíš. Já jsem měl jenom... Já jsem měl jenom 4 někdy. Ty vyhráváš tohle. Já se úplně s dementama točím. Já jsem měl jenom 4 ingredience, takže musím si jít ještě pátou a beru si ty tu zeleninu za s***. Ale já tam nic najít nebudu, takhle se to udělá. Je. Já proč já točím s takovýmahle lidma? Já jsem kuchař, ty vole. A vy to úplně kazíte. Jo. Miluju stříhání videí, tohleto video se bude stříhat samo. To bude hroznej smrad. Strašný smrad, ty vole. Co si budeš vůbec dělat? Ty to dáš k té zelenině? Já nevím, jestli tohle bude chutnat dobře, jestli to ohřeje teple. Bude to výborný. Ale to byla dáma. Co se tu stalo? Je to dobrý? Není, vole. Pojď si dá. Ne, já to nežeru. To si nikdo nedá do držky tohle jídlo, podle mě. Já mám rád romadur, kámo, ale tohle. Ale nikdo neřekl, kolik tam to musím dát, že? No všechny. Hej, on ti tam balí tu. Já vím, on vždycky. Já vás vidím. Já jsem ho viděl, já jsem ho honil styčí po baránku. No už se baví o honění, to je... Styčí ještě. No já se baví o honění. Prase, to smrdí. Ty vo. Vypálený. Takže ti jako sorry, ale když to dělá na sucho. Když to dělá na sucho, tak to trošku tře. Dobrý. Já jsem koupil zelení. Jirka se... Ale jako, ne, když to vidím, jak to také funguje, tak vidím ten steak, vidím tu zeleninku, tak
Teď to připomíná Masterchef. Že jo. Do p***o, ale si dá Vojta. Takže tu máme nudle, trošku másla a tyhle ty zeleniny. Zelenina. Ty vole, tak vy jste jej proti mě něco říkali. Ty vole, já vás tady všichni prosím, to uvidíte. Za to to. Jako ti mám nechat na život. Podívej, jak to vypadá, ty vole. Podívej, jak se to připaluje, ty vole. Ale to má být připálený. Ne, vůbec. Vojto právě dělal tvoji specialitu. Ježíš, vykoj. Já jsem to trošku připálil, nevadí. Dáme si nějaký koření, jak to chutná líp. Vole. Bylo trošku kapně, co to je za koření? Já nevím. No, grilovací. No jo, teď griluje. To škole? To je tajná přísada. Uvidíme, co na to řeknou, kluci. To vlastně byly nudle, ty vole, hele. Vypadá to jak risotto, lidi. Že jo? Ty vole. Řekl bys si, že to jsou nudle tohle? Ale to byl můj plán celou dobu, udělat z toho risotto. Ale to nevíte, ale nevíte, jak to bude dobrý. Ježiš, to je smrad. Čum, já to tady takhle jenom potuním. Fuj, tak to... Pavle, nevíš, co se děje, ale až to ochutnáš, tak už nebudeš chtít nic jíst nikdy. V těch cípech. úplně na začátku to znělo jako Masterchef. Ale teďka si čukneš, jak ty by se někdo posral. No. Ty jsi tam do toho nebo nebo? Ne, to vůbec není pravda. Drání trochu. Hele, jdeme nandavat, normálně, máme tam serečky, máme tam všechno, těším se na to, co nám to řeknou normálně. Tak schválně, hele, to je docela dobrá barva. Není to úplně krvavý, ale... Ale to co? Ta šťávička. Ty vole, Masterchef kvality, ty vole, úplně. Food. Je to bratelný tohle sto? Je? Já myslím, že jo. A my chceme jíst! My chceme jíst! Držte hubu! Už jenom to, že to takhle drží na tom tady jíře. To je dost divný. To jsem neviděl. Máte povolení k jídlu vězni 3125. Mě stojí, pane! No tak to je, ty vole, nejeste to! Jste asi moc dobrý, když se to jde. Pane! To jste to nějak přitíma? Není. Je to vlastně. Prosím, dodhaj. A to je ten, co spadl na zem. Ty tam žereš vole Goda a i ty prase. Jo, on vyndá ten Goda v to. No vůbec nevadí, já jsem to rozdyl na mě. Ne, potřebuji na to zbroj. Počkej, my jste nejde to. Jdeš do toho. Jo, dali jsme si trochu. Ne, jo. Ukaž to by. Solil si, a potřeboval si to maso? Red Bulloval jsem to. A třeba jako moc nesolím, a tak jim to hodná. Tak pojď. Protože jsem chtěl zachránit tu se. Já jdu sedět potom a dílej. Já myslím, že sedět by měl jít ten, co to bude. Jako tohle z toho, na rovinu to je sračka. Jo, ale tohle je dobrý. Tohle je dobrý. Ale paní Vota! Oceňuji to, že nechal steak jako dojít s tím máslem. Rozhodně musím ocenit to zvláštní zaklínadlo, kdy se mu na té pánvi podařilo z nudlí udělat risotto, ale za tohle gastropeklo dostane Pétě ode mě 2,5 bodů. Hele, upřímně, vole. Tak 5 bych ti dal. Možná 5,5 bych ti dal. Jenom 4. Takže jsem to vyhrál. Takže už to jsi vyhrál? Poprvý, yes! A posled. Děkuju. Steak to nezachránil, takže... Zachránil, to jsou ty 4 body, třetí místo. A jako tam to bylo za nulu. Kámo, tak když v tom byl Red Bull, vole. Teď nemůžeš říct o žádném jiném risotu, že tě nakopnu, jak to má. Ty vole, on to jí ještě, já taky, vidíš, takže to nemohli za 5,5. Takže první, druhý, třetí. Prostě se to zvrhlo, ty vole, já jsem neplánoval, že budeme kostat. A Vojta, hele, vodky bereme, a tak vezmeme 2. Pavel říkal, že by tomu dal 6 za ten steak, takže jsem vlastně vyhrál, protože vám body nedal. Ok lidi, já jsem rád, že jsme dneska vzali takhle za tom triu původním. Vojta, jak rozváží ty mrtvol, ilkofoly, tak vždycky nemůže. S mrtvýma lidma. Vařili jsme z randomu, zkuste to, takhle si nám říct něco. A příště budeme vařit s nočním viděním. Ale to si každý připraví nějaký recept. Ale budeme to točit ve dne. Ha!
Hele, dal bys si s Evou Brownou, nebo bys to bral jako zradu? Já jenom doufám, že se mi dneska o tom nebude zdát, protože to, co jsem tam viděl, to byl rozhodně zločin proti lidskosti.